Jsem zpátky. Tak, Frendos, pokračujem. Mám tady kafičko, musím se občas zamíchat, pak jsem si ho sem odnes, abych si ho míchal tady, no já ho míchám vždycky v kuchyni. A nešel jsem to moc natahovat. Míchám kafičko. Kde pak si ty moje samičko? Tak, jdeme na to. Dlouho neměl nějakou vážnější známost, víte? Vždycky jenom jednorázovky. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. I mean it. Myslím to vážně, kámo. Jak zařveš? Skapeš. Beru to. Tak, a jdeme dále. A už tam něco pobíhá ve tmě. Počkej. A. Pick up nemůže, protože má plno náboje. Hej ptáku, jdi do hajzlu. Chtěl by to najít zase nějaký poklad. Tenhle most se mi vůbec nelíbí. Lover's Peak. Hala. No jo. Poklad, akci světlice. A hned ji použiju, abych vodě nepřišel. Jak tam od těch asi 6, co jsem nepoužil. Ježíš, to ale teda hodně schovaný tady. Moonshine Cave. To se mi ale nelíbí vůbec tady. A brokovnici jsem měl by the way. Jo. Hnusný zvuky. A brokovnice! Yes! Já věděl, že to dělám dobře. Když sem jdu. A světlici, dávej. Prás, yeah baby, světlice, 2 náboje, cool. To cením. 42 nábojů do revolveru. Takže s tím začnu. Kolik? 15 baterek. Baterky se asi nechávám, teda mezi těma loadingama, mezi kapitolama. Nebo to byla vlastně první kapitola, no. Se vysvětluje, no, ale jako mohl jsem to mít, jo, když jsem to hledal. Člověk je zvyklý lootit a mít ty věci u sebe, no. A sakra. Nevylezeš na to. Hned jsou dva ty kluci. Oni nemůžou být jenom, vole, v jednom. Oni musí chodit dva. Ty vole, no, tak ty jsi mě docela, vole, vylekal. Kluci, nelíbíte se mi. Vůbec se mi nelíbíte, ani jeden z vás. Ty vole, ale vy jste teda ale jako neodbitný. Proč se to nespomalilo? Nevím. Já když tady takhle pobíhám v tom světě, tak jako z trošku jiného soudku musím říct, že se těším na Far Cry, který vychází pozejtří. 7. Fakt se těším. Chtěl bych tohleto stihnout dohrát do pozejtří, ale to asi nedám. Nemám na to vůbec čas. Ale tak jakoby to vsunu tak nějak mezi to Alana Wakea a ty Gearse s Bigem. By the way, zítra bych chtěl ty Gearse s Bigem dohrát, teda jako co se týče těch starších dílů, tu trojku a ten přídavek.
Že to bych jsme měli streamovat zítra, jestli mi Biggie na to jako hodlá odpovědět. Nevím, jestli je tady, asi to není. Tak bych zítra chtěl dojet trojku a přídavek z Judgmentu. No a pak bych se chtěl ponořit, pak tomu dát na chvilku pauzičku a chtěl bych se ponořit do Far Cry a dělat z toho úplně maximum, co bude možný. Ale zase myslím, něco leze, už to úplně cítím. Tady zase objeví nějaký chytráci. Lover's Peak, tímhle směrem. Ah. Cože, zase to praskne? Ne? Tady je to v poho. Brokárna. Další brokárna. Tady se to trošku uklidnilo. Safe souvenir shop. Lover's Peak. To je už vylezte, tyva, to vždycky je takový nepříjemný tohleto. Tyva, ten má ale hodně velkou sekiru, tenhle kluk. Jaj! Asi se na tebe vemu hodně velkou brokovnici, kterou teda bych rád nabil, ty vole. Mám trošku problémeček s takovým tím, že jo, občas je jako nevidím a oni normálně, jak jsou rychlí, ty vole. Jako uvítal bych bez keců nějaký efekt nebo nějakou možnost jim dávat prostě melíčka. Tady to úplně k tomu svádí prostě toho Freda přetáhnout něčím přes držku, že jo, ale prostě to nemám. Prostě to je nenapadlo. Nebo to možná potom přijde, nevím. Už si to nepamatuju. Krásný, úžasný velký strom, ale nezajímá mě. Po kom to házíš, ty hajzle? Ty vole. Ty vole. Yes. Tak kde pak je ten Lover's Peak? Ježišmarja, ten je za mnou, hele. A samozřejmě to, vždycky trefí tady ty dementi. Se nemůže stát, že by netrefil. Hajzle. Mi došly mi náboje do pistolky, si představte. Tady jsem se trošku teďka ztratil, jakoby, ale dobrý. To zase mi uleví, až budu v tom světle tady. Který nevydrží. Který samozřejmě nevydrží. Dobrý. Aspoň nějaká úleva. Potřebuji teďka náboje. Potřebuji hlavně náboje. Tak jako jedny náboje jsme našli.
12 hnedka, jo, tak to dá, docela, to je hromádka. To je slušná hromádka nábojů tady v té skřínce. Co tady? Ježíš, taky vole, telefon rozjebanej sekerou. Zajímavý je, že to hraju po 13 letech, po 10 letech, nebo já nevím, kde to vyšlo. No 10 jsem říkal, 10, 11. A jako mi nemám moc flashbacků, ty vole, jakože normálně se to fakt nepamatuju. Já myslím, že jsme byli totiž úplně zhulený, když jsme to hrávali v této době. Já už teda jakoby dávno nehulem, ale jako myslím scary, jako marihuanu, rozumíte. Ale v těch dobách jsem to rozhodně mega hulil a podle mě si to nepamatuju, protože jsme byli úplně svole vyhulený dobytkové s Bigem a s Ondrou a seděli jsme u mě doma. Hráli jsme to ve třech, jsme se střídali, hráli jsme, vhulili jsme jedno brko za druhým, to byla skvělá doba, žádný starosti, jenom jakoby práce nebo tak, kde se o víkendu vožrat, kde se hnat hulení. O, hned dva horolezci. Horolezci, horoleskyně, horolezčata, dvě hajslové skurvený, koukejte, pochcípata, je. Yeah. No, je! Ty vole, no to ne. Tak tamhle. Tak, na kluci, toť pro vás. Yes! To bylo nádherný, přátelé. Takhle byste se měli vypořádat s každým nepříjemným horolecem. Oh, moc pěkný. Musím říct, že jako je to jenom tupý nabíhání na mě. Kurecky nepříjemný, oni se tak šikovně rozdělujou, obcházejí mě. Nepříjemný, fakt je to nepříjemný, ty vole. Zkusíme tady něco nalézt. Zdá se mi, že by tady klidně mohlo něco někde být. Ale byla to pouze domněnka. A týpeček zase dědula, úplně utahanej, trošičku jenom po poběh. Lover's Peak. Nic? Nic. To je zaděláne. Tady to nejde. Klídeček, se člověk tak vyhýluje. Uklidní se a může zase jít do toho stresu. A tohle se tady houpe proč? Kafičko. Jsem třeba ani jednou nevěděl, co mi toto kafe udělá, jako, nebo prostě, že by mi to hejblo s nějakým ukazatelem prostě nějakých vlastností, vůbec nevím. A to je ze zkus toho stromu, že jo. Když to jsou jako roky. Takže ten strom je prostě takhle skoro 200 let starý. 150 let. To si myslím, že ještě málo, ty jo, že jsou i starší stromy. To jsou nějaký ty sekvoje, ne? Nevím, co to je tady. Je, hala, jdem tudy. Počkej, tady jsem šel a nešlo to, počkej, tak tamhle. States from Slazis. Takže tam bude mi na něco muset přijít, aha. Tady je dead end, totiž. Tak počkej. Tak jsem na to přišel.
Ježišmarja. To se tváří dost zlověcně tohle. Ale mi leze nežádoucí odlesk. Proč to dělá tohle? Dobrý. No tak tady bude nějaký peklo. To je úplně jasný. Kolik ono je? 10:30. Shit, a jdem rychle. What? Ty vole. No, tak to není nic pěknýho tohle. On furt padá, bouchá se do hlavy nebo někam. Hele. Wow. A baterka je daleko. Můj kamoš. Přišel. Jo, nějaký jiný týpek ček úplně. Come on, we gotta get moving. More of them coming. That flashlight's kid stuff. The flares will keep the bastards away. Kid stuff. To je pro děti. Mně to docela pomáhalo, teď já celou dobu ta baterka. Jakoby. Nechci jako... You can see them too? Hell, of course I see them. Come on, we gotta move. Why? Because that's the way the story goes. Yeah, but... Let's move! I lost my gun back there. That's the way the story goes. Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him. It took a moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake! You better keep up! He was the kidnapper. Kolik jich mám? Ty vole, tak ty ty fakt skurveně nepřehledný. Čím to na to ne? On mě vůbec nepochrání, ten nebyl. Kluci, promiňte, já teď nemám čas. Já tam vybírám věci. Dělej, zastřel ho už, už ho zastřel. Zabij ho, dělej, trev ho! Yes! Střílej! To je on, tady ten, to je on! Yes! Hodil by se mi takovýhle parťáček. Čevábečko! Ale on už ten stream nebude moc dlouho, kámo, ale děkuji, jsi hodný. Jinak to, abych ti furt jenom vole, něco nevyčítal, nebo já ti nevyčítám furt, ale já jsem k tobě jako upřímný a férový, ale musím říct, že se mi to docela líbí, jako ty Gearsy. Budem tam muset udělat kámo nějaký změny, budem to muset trošku samozřejmě jako zase dotáhnout k dokonalosti, ale jako tenhle ten styl a to provedení, jak jsi mi to poslal, za mě je v pohodě, plno věcí tam je dobrých, něco se mi tam totálně teda nelíbí a dáme to do hajzlu, něco jsme tam asi zapomněli tak trošku, nebo ty. Ale dobrý, v pohodě. Od nějakých těch minulých nesrovnalostí nebo něčeho jsme se posunuli. A přijde mi, že tě to i bavilo, protože jsi tam docela si jako pohrával s těma našima dvěma pohledama jakoby se mnou a s Bigim. A je vidět, že jsi prostě na tom strávil čas. Super. Takže máš pochvalu. A ještě aby ne, když se to dostaneš 12, že jo? Ale teda musím ti říct jednu věc a to kámo klidně jako na to klidně mysli. Cože? Trošku si vole zapomněl, že tam je průnik že tam je jaksi průnik toho našeho společného streamu a toho videa, který už jakoby jsi mi posílal, když tady byl Biggie ten host. Tak vole si tak trošku
si tak trošku, kámo, tam nedal vůbec nic z toho a to tam jako patří do té franchise, jo? My jsme odpálili Gears spolu, to by tam mělo být. Takže vlastně už to de facto skoro máš hotový, nebo aspoň část z toho úseku, nebo z té části Gears of War, když byl Biggie tady, bys měl použít do toho videa, vole. Hala, tamhle máme jít, tak tam jdeme. Last stand. Yes, give me flares, baby. As long as they keep coming. Give me the goddamn gun. They're coming. That's not how this goes. Get with the program, Wake. Scream, goddammit. Střílej hlavně. Ty hlavně střílej, jo. Na tohle. Zastřel ho. Yes. Dobře ty. Tak pojďte, pojďte další. Stáhni to, kámo, stáhni to, tam jsme v nevýhodě. Ne, on to pušuje, on to pušuje. Dělej! Dodělej toho vidláka! No jasně! Vůbec si to netrvalo, ty vole. Hele, oni tam lezou, oni tam normálně lezou a skáčou. Jdeme, kluci. Máme tady fléru. Ono jim to moc nevyhovuje, oni jsou takový, vole, nafetovaný. Nemají moc rádi světlo. Kolik mám? Ještě jedna fléra. Dělej, vole. Yes! Tu je týpek. Co dobrý střelec. Ano, to byl, ježišmarja, teď tady se umluvím. To byl start té série a právě tam o tom přece i mluvíme, když z toho dělal video, kámo. Když to tam říkáme. Wow. No, dobrý, no. Tak vole. Kámo, tak ale. No, to je výborný. Já jsem úplně mrtvej. Ježišmarja. Tak tady musím asi líp rozdělit teda ty fléry. A tamhle kafe. Ano. To je pravda. Ježišmarja. Jsou trošku šetřit. Vole. Ty vole, zastřel ty idioty. Čumne, on se na mě netrefuje. Tohle bylo cool, ale. Dobrý, teď jsem nějaký ušetřil tady. Wow, tohle bylo dobrý. Tady další. Tak dělej něco, ne? Střílej, ty blbe. Kuk je zabít, jo.
Neboj, neboj, mám to tady, bráško, mám to tady. A musíš je dodělávat, vole, musíš je dodělávat. Tady toho ještě, tady toho. Ah. Tady toho velkýho to zapálím, tyve, ten je fakt velký. Ten je fakt velký, to musí chcípnout. Yes, boy, baby. Fuj, ten je velký. Dej ho, brácho, dej ho. No a dělej, dej ho, dej ho, dej ho. Koukej ho dodělat. Oh, a precizní palice, děkuji. No, byl by fajn, kdyby tam na tom začátku byl třeba jenom kousek z toho společného, kde to řeknem. De facto já jsem to nějak vyeditoval u mě v tom videu. Hele, teď to neřeš, no, řeš hlavně ten bídej. Ale prostě budou tam nějaký úpravy, ty řeš hlavně bídej, ať ho máme co nejchlejš venku. To je asi první video, který ho tě poprosím, fakt mák někam, ať je to co nejrychlejš. Přece jenom měl jsem na rozky, je to taky aktuální ještě. Oh. Jo, já vím, že na tom děláš, kámo, ale víš co, jako já ti nikdy moc neříkám jako nějaký časy, termíny, nenutím tě, ale tady to prosím tě zkus udělat co nejrychlejš. Ale samozřejmě zároveň kvalitně. Takže to je ten kidnapper, jo, tady ten nám jako... No, come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! He had Alice. And he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Mary and figure out my next move. To se nám to nějak tady zkomplikovalo. Opatrně, ale ne. Nechceme tady padat do řeky, že ne? Jo, krásný. Ty, já myslím, že to je na mé další stránka. Dobrý. Jsem si proto šel v domnění, že to je stránka a ono to byla past na medvěda, ne? Nějaká světelná past. OK, já říkám jako, tam toho musí hromady vystříhat, má to 12 hodin, že jo? A. To je zase ta pást, jo? No jasně. Tak já to na zemi vidím. Ale ono tak celou dobu mě to tady díky tomuhle tomu jako navádí, že mám takhle získávat ty stránky a pak tě to najednou teďka tady takhle hodí do světa, kde jsou pasti. A vypadají úplně stejně. Ty vole, jich tady teda, ježiš, tady jich je úplně nesmyslně. To se mi ani nechce lutit v této oblasti. Ale dobrý, a co jsme našli? Takže krásný. Nábojů máme dost. Jsem udělal už i předtím, vole, to udělal znova. Nic za to není, ale proč by ne? Počkej. Jo. Hajzle.
Jo, tohle je hrozný. Máme jakci odsaď. Týpeček za mnou, úplně jsem ho slyšel. Yes, baby! Ty generátor. Co možná tady zapnu. Hej, ne, tak ne. Oh, je, dva jste tady, jo. Dobře, kluci, nevadí. Mám pro vás, pro oba, dostatek lásky. V podobě mých kulek. To je ten velký, on hodně vydrží. Ne, já opravdu mačkal ten. Tohle bylo nepříjemný. Dobijem energii, uklidníme se trošičku. Tak, tady je díky bohu stránka a ne past na medvěda. Yes. Hunting rifle, baby. Oh yeah. To můžem. To můžem, rozhodně. Hala. Pick up batteries. No dávej, kafičko, to víš, jo, hele, jestli nám kafičko je v reálu. Mám rozhodně lepší než on. To je tak ta rifle, ta bude mocná. Ale ještě se mi jako nechce. Tady jsem to chtěl každopádně prozkoumat. Mohl by tady být zase nějaký poklad. Už jdou zase, už je tady slyším. Dobrý kluci. Uklidníme se. Ty vole, kámo, tak... Si děláš ze mě legraci, ne? Jsem byl rychlej. Tyva, dlouho jsem ale jako nenašel, vole, žádný poklad. Ne, nepadej tam. To je fakt divný. Nikdy zase tady nejsou, já jdu. Omyl, Omyl, pardon. To víš, že jo, kluku. A druhej. Tak jo, hele, kluci, já tady mám pro vás... Ježíš, běž! Vole, on je normálně úplně... Kámo, ty seš normálně zpomalený idiot debilní! Vole, schizofrenický kripl! Nemocnej na hlavu! Tyhle, to jsem nežral! K čemu je tady ta mechanika do prdele v té hře, že týpek prostě nevydrží ani hovno běžet? Přesně v momentě, když potřebuješ, aby něco vydržel, tak on se sesype. A neběží, ty vole. A tým si ho zrychlej a je to v prdeli. Fakt jako stresová situace jak idiot. A je nesmyslná úplně. No nic. Focus. It made no sense. It was clear that I had just fallen here,
but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it, I sent a shiver down my spine. Mhm. No to není moc co dělat s remasterem, vole. Takhle to bylo udělaný už v té době, když tu hru vymysleli, že jo. Tohle je prostě stejná hratelnost, stejný debilní nápady, krát v lepší grafice. Aha, přes to letadlo tam. Rozumím. Tak jdeme, no. Berem. Jo, tak on to nehrál ten kluk. Velká chyba. Flera, dobrý. A jdem. A jak ti to přijde takhle na dálku? Takhle jako na první dojem. Ježiši Maria, ty vole, čumte kolik jich tam je. Vytahuju, ty vole, vytahuju tohleto, vy idioti. Zamidrákovaný. Jo, on je tady ještě kluk. Třeba bych si to rozsvítil. Nebudu vám lhát, ty vole. Další se Srbem. Aha. Kluci, promiňte, nemám na vás vole, dost nábojů. Musím vás odjebat takhle. Tři vole. Vůbec se mi to nelíbí. Počkejte, tohle to musíme nahodit. Ten důležitý jak svině. Co nějaký náboje třeba? Děkuju. Podle toho, jak se ta hra ovládá. Když nevíš, jak se ovládá, to jenom vidíš, ne? Takhle jako ode mě. To nevíš, jaký to je to mít v ruce. Je to dobrý, je to v pohodě. Tam je super právě ta hra světla a stínu a to, jak to světlo prostě tady hraje, jakou tady hraje roli, že prostě se musíš furt svítit. A vlastně ten směr, kam ty míříš, tak tam svítí zároveň. Musíš se zbavit tý temnoty, pak ji můžeš zastřelit. Je to napínavý, no, je to trošku jiný. A je to hodně intenzivní, ale. Vole, on zase tady. Oni ty týpeci normálně mají, to je muška, to jste životně neviděli, jako mají oni mušku, tyhle ty idioti. Poslední náboj mi zbyl. Nic moc teda. Nemám rád, když nemám náboje. A to si přijdu, že docela jako lutím, tyvo.
Hele, ono podle mě to je na PlayStation, ale je na PCčko, ten remaster, yeah. Hop. Cože? Ty vole, jsou jantaři. Hop, takhle úplně v pídečku, úplně na pohodu. No, skoro na pohodu. Jo, teď to normálně ustálo tu situaci, tohleto. What? Co se stalo? Je tady... To jsou nějaký, vole, fleky od temnoty, která mě jenom ubírá zdraví. Ten flek na té zemi. Musíš takhle vyčistit. Tak je to na PC, no. No tohle hra, to je exkluzivita z Xboxe před 11 lety, která prostě už exkluzivita není pro Xbox. A vyšlo to dneska na PlayStation, na Xbox a na PC, no. Jako remaster. Logicky. Hop, kick, hele. Hele. Jo, tyhle vidle, dobře. Chápu. Vypadal jak máme to, kulich na zemi. On je to temná energie. Jo, tak věci nemůžu najít temnou energii a ta hra je jenom plná. Tady dole pod tím nic asi nebylo, že? Mm-mm. A tam podle mě nahoře tam bude jenom nějaký bonus, nějaká truhlička. A půjde se tam tudy. Takže stránka a tady něco dobrýho. Jsou tady minimálně aspoň fléry dvě. Ty se mi rozhodně hodí do krámu. A co tady? Kafičko. Stále nevím, k čemu je. No a tím to hasne, ale náboje nic, jo. Ty vole, jakoc. Náboje by se mi ho hodili. Takže má je teda cesta v odsadě. Tidlet Studlice. Tudehlenc. Pojď. No počkat, to je zase tamto místo. No počkej, ale. No počkej. Tak teď ti nevím. Reach the top of the mill, takže tady, takže jsem šel správně. Takže jsem šel správně a tady bude někde žebřajk. Ano, je tady žebřajk. To jsem přehlédl předtím. Žebřík Genzí. The darkness. Rush. Že na velkýho debila to chce velkou flintu. Čím na to ne? Vůbec jsem tady to snažně nechtěl. Proč křičíš, ty vole? Ty vole, jsem mu... upálil tu nohu. Tohle jsem udělal omylem, to jsem se nové přemáčky. Your face.
A hunting rifle. Cool. Celkem dost nábojů. Dobrý. Ale tady to vypadá jako skoro, kdyby chtěli, abych sem vylez. No jistě. Protože tady je stránka. Tady ranec nábojů? Ne. Ne, prostě ne. No tak, tohle ta hra rozhodně nedělá na to, abych tady skákal jak asasin, nevěřím tě. What? To mi teďka přizabilo prkno. Dělat z legraci země. Bacha, nějaký prkna, musím být opatrný. Strašně nebezpečný Janemak. Mr. Prknul. Prknul. Ajajaj. Začíná zas... Ty vole, no tak slyš, teď jsem se lek normálně. Hele ho. Hele ho. Prevíta. No, ale klučinové nevědí. A dva jsou, hele, dva jsou. A velký. Počkej. Tady toho zpomalím. Hej, já je naženu k sobě. Tak, nazdar kluci. Pozdravujte. Uvažte ho, vole, pánička. Nějaký blbec. Jaký přikrčenec ve tmě, nějaký vole, kemper. Tohle bylo hustý, ale ty klady. Dávej. Mám tři, jo? Dobrý. Campgrounds. Otevřu si to? Oh yeah. Dobře. To bylo actually celkem děsivý. Oh shit. Takže pána s motorovkou jsme tu ještě neměli, přátelé. To je originální. Tak si na něj rozsvítíme tady. Teď když se zbavím jeho kámošů. Hej, ty blbštejne. Mám tady ještě pro tebe něco dobrýho. Už mám čas na tebe, ano. Tři kulky. A z toho dvě jsou pro tebe. Konečná, ty vole. Ještě, že jsem měl ty fléry. Tyko nemůžu si představit, jak to řeším bez těch flér, jo. Jenom s baterčičkou a s pistolkou. Slušný halus. No tak, obejdi ten pařez. Vidíš, on je úplně vyřízený. On chvilku běhá a je úplně v hajzlu. Jak kdyby denně vykouřil prostě 400 cigaret. Ne. Ne, ježíš, to jsem se umáčko milem. Tak nic. Co stává, no? Člověk musí pikat za své chyby. Stay out of sight. Don't open the door. What, am I crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Yeah. Něco mi říká, že ten náš kamarádíček to asi nedá do konce příběhu. Ale nejsem si jistý. A není to spoiler, protože o tom fakt nevím, co to nepamatuju. Fakt jen tak typu. A je to docela prdel. Takže tak nějak jako můžu říct podle sebe, že asi existuje určitá lhuta, po který zapomenete jako mě ty tituly, jako úplně doslovně. Asi taky ty základní prostě zvraty a ty důležitý věci, některý si pamatujete. A když nějakou hru odehrajete fakt jenom třeba jednou. Po 10 letech je to jako taková staronová, takový flashback, ale fakt jako 80% si toho fakt nepamatuju. A tady v tom příběhu si nepamatuju fakt skoro nic.
Ale zase to může být tím, že jsem fakt jako hodně hulel. V té době. Hele, ježíš, tady budou lítat ty karavany, že jo? Úplně. Tady to nebude hezký. Ježišmada, tady se mi to vůbec nelíbí. Co je tohle? I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus. Dobře. Že světla na předku tohoto vozidla jsou samozřejmě bonus, protože to zabíjí ty zmrdy. Ale nejdřív se k tomu autu musím nějak dostat. Prej. Což asi bude chtít klíč, takže jdem najít klíč tady v té chajdě. Hezky, jsem chtěl prosvítit kužel světla tou pneumatikou. Počkej, z tohohle pohledu, ja, ježišmarja, to je nádhera. Dobroš, cože? Pick up co? Jo, page. Další page. Jeden náboj do té rifle. Hele. Chceš jim tam něco chodit? Slyším tam něco chodit, proto si raději vemu flintu. Slyším tam nějaký chrastění a ožužlávání. Jako, že by bylo na hajzlu ty klíče? No to je opravdu krásný. Jsou tady ty klíče. Hala. A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you se najít nějaký lepší úhel a sedu na to. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. Jsem strašně hulo, bráško. The story dies. To nedělám, ale. Ne, vole, ale za nesmí umřít. Dobrý, na tebe jsem byl ready, košťále. Jsme všichni věděli, že tady, vole, vylezeš odsaď. Ty idiote. A budem to řídit, nebo co? Jo? Ty jsi něco zaulil už, jo? Vole, ten trak se mi líbí, kluci a holky. Wow, to má ostrý ty kola, taky ty tlustý ty zadní, ježišmarja. To bych chtěl v reále. Tak jedem. Hele, doma já fakt to řídím. Hele ho. Prásk. Ahoj. Hele. No, ovládá se to teda příšerně, ale... Počkej, takže já odsaď můžu normálně... vylíst? No. No můžu, ale... Zasnou se světla, ne? Tak to nedává smysl. Jsou nějaký náboje třeba? Dejme, tak tohle by mohlo být vychytanější trochu, ne? Jako ty vole, jsi zbytečný tady na něj jako plejtvat náboje, že jo? Žádný, nic, jedu prostě. A musím jako říct, že se to ovládá fakt příšerně. A je to úplně zbytečný to dělat. Myslíš, že tady něco bude? No jasně, ty pěci na mě budou házet. Co jinýho? No jasně, kluci, co proberte? To
Tady omrknu. Jestli přece jenom nějaký náboje někde nejsou. Oh. Jsou tady nějaký kamionák. Tady jenom regulérně fakt nic není, ty vole, nikde. To je úplně promrhaný potenciál. To je, ovládá se to úplně nechutně, fakt strašně odporně. Tak, tam se už nedostaneme, musíme vystoupit. Co jsi zač? Co jsi zač? Ježišmarja, jsou tady... Dobrý... Myslím, že to je nějaká věc. Dobrý. Nazdar kluci, to je pro vás, od Milce. Yes baby, tohle je super, ta fléra je prostě ultimátka. Počkej, tak ještě jednou kluci, není problém, rád se rozdělím. It was the kidnapper. You son of a bitch! Where's my wife? Enough horseplay, wake! You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. Not done? I need a week. 2 days! The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. Kdo by koho unášel, aby vydíral, vole, spisovatele, aby dopsal příběh? Ježíše Maria. Ještě se to děje jenom v jeho hlavě. To je to fakt jako něco, čím jsem si jako, fakt jako jistý, že... Chudák tam bulí. Můj kámoš tam bulí, ty vole, že se nestydí ten týpek. Ale jako viděli jste horor ptáci? Alfred Hitchcock, baby. To je dost odporná záležitost. Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird. These birds are weird. Je mi to jasný, baby. Fuj. Really weird. Máme zabít nebo co? Vole, tak... Tak počkej, vole. Tak oni tam nepustí, jo? Jo, defeat birds. OK. Jsou hovada. To je úplně jak v Gears of War. Hele. No počkej, no tak to uděláme takhle, hele. Hop. Tam budu čumět jinám, já trošku nalákám. Už si budu myslet, že jsem v pohodě. Ale a dostanou! Yes, baby. To je ončo. Tady to máte spočítaný, vy hajzlové. Vy hřní ptáci. Ježišmarja. Ty vole.
To je nové bosík, to jsou nové ptáci bosík. No mě nejsou slyšet, idioti. What? No chápete to někdo? Kámo. Kdybych aspoň slyšel, víš, že odkud, vole, přilítají ty dementi nebo něco. To bylo jako ohňostroj, baby. Oh, ne. Já nechci umřít na ptáka. Nechci. Hajzlové, jo, dobrý. Přátelé, tak tenhle ten souboj je fakt divnej. Fakt divnej, člověk tam neví, odkud to přilítá, ani to neslyším. Tak. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. Nejde ti to psát. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Máš jaký blok, Braško? No. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. See you soon. Takhle dopadneš, když myslíš pindourem. Have a great day. No, hala. Úplně jasný. Hope you come back soon. Welcome to the old deer diner. Good girl. To bylo úplně jasný z toho hlasu. Takže další bosík je pěkná blondka. V kuchyni, souboj v kuchyni s krásnou blondýnou. Ale to až příště, přátelé, protože teďka je konec streamu, konec a prostě další epizody v té hře, protože ta hra je držela na ty epizody. Dá nám to zase ten flashback a bude, víte co bude skvělý, když to teď krásně vypnu, aby mi to dalo ten flashback na začátek příštího streamu. Zkusím to, je to takový pokus. Tada, konec, přátelé. Konec. Díky moc za váš čas. Díky všem, co se tady stavili a díky všem, co budete třeba dokoukávat tohle ze záznamu. A taky děkuju vám na YouTube. Dejte sem like, odběr nebo cokoliv. Tohle video totiž budu sekat na části a budu dělat prostě takový ty klasický let's play, jako jsem dělával, tak zkusím tady to právě s tím Alanem, myslím, že ten Alan si to zaslouží. Takže se budu vždycky snažit dělat třeba 3, 4, 5 hodin jakoby streamu a pak to rozdělat na 3, 4, 5 jakoby epizod. Takže takhle. Mějte se báječně, stavte se někdy zase na M1, budu se na vás těšit. Tak zatím, čau.